Hodinový návrat do času reálného socialismu prožili začátkem května obyvatelé a návštěvníci předních zborovic na Strakonicku. Demonstrativního průvodu se zúčastnilo několik desítek recesistů. Usměvavé tváře soudruhů Gottwalda, Stalina a dalších komunistických vůdců, rudé prapory, úderná budovatelská hesla, pestrobarevná mávátka, vyzdobené traktory a nákladní automobily. To všechno bylo k vidění 3. května kolem 2. hodiny odpoledne na Zborovické návsi. Do průvodu se průběžně řadili pionýři, svazáci, vojáci Lidově demokratické armády, hrdiní pohraničníci stojící na stráži socialismu, dělníci, rolníci, stejně jako příslušníci pracující inteligence. Fakt, že se tradiční prvomájový průvod konal o 2 dny později, přitom pro jeho organizátory nepředstavoval žádný problém. 7. listopad taky byl v říjnu, tak co by nebylo být 1. máj 3. Zboroviční májový průvod oficiálně zahájili u sjezdu ze silnice 1/4 směřující k česko-bavorským hranicím. Chtěli tak zřejmě demonstrovat svou morální převahu a ideologickou vyspělost nad kolem projíždějícími západními turisty a domácími přisluhovači kapitalismu. Za nadšeného jásotu přihlížejících pak pestrobarevná kolona projela vesnicí. Před místním pohostinstvím se následně vybraní soudruzi postarali o kulturní vložku. Svítilo sluníčko do oken továren, lákalo dělníky. Soudruzi, pojďte ven! Smáli se valcíři, marně nás lákáš ven. Pro radost dětí svých železoválcujem. My máme naše ptáky s ocelem, lítáme nad oblaky vesele. My máme naše ptáky, lítáme nad oblaky, rozstřílíme bum bum nepřítele. 3. májové shromáždění v předních Zborovicích, na kterém nechyběly ani zdravice od čelních představitelů Komunistické strany Československa a zástupců sousedních obcí, ukončila píseň práce.